Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u pravitelné lekce německého jazyka. Alles Gute! V dnešní lekci se dozvíme, jak strýc Karel nemůže usnout. A jak mu malý Ekon pomůže. Napřed si zopakujeme některá slovíčka. Ty Fliege. Moucha. Ty flíge. Moucha. Ige Farben. Známa chemická firma. Ike farben. Známa chemická firma. Einschlafen. Usnout. Einschlafen. Usnout.